Zdravím, tady Jacober a dneska si popovídáme o Berserk. Série, která redefinovala temnou fantasy a vytvořila jeden z nejvíce ikonických příběhů všech dob. Ale jak hluboko sahá její temnota? To je otázka, na kterou se dnes pokusíme odpovědět. Dnes se podíváme na takzvaný iceberg Berserku. Seznam faktů, teorií a méně známých informací, které sahají od těch nejznámějších až po ty nejvíce znepokojivé a temné. Čím hlouběji půjdeme, tím šílenější věci odhalíme. Tohle video je takový menší experiment s formátem. Jestli máte radši hlubší ponory do světa mangy a anime, dejte vědět, ale teď pojďme na to. Máme tady vrchol ledovce. Pojďme se podívat na ty nejznámější aspekty. Kentaro Miura, muž, který změnil svět mangy. Berserk byla jeho životní práce, jeho magnum opus. Detailní kresba, tragické příběhy a inspirace v historii a filozofii. To všechno vytvořilo svět, který teď považujeme za legendární. Když v roce 2021 zemřel, otřáslo to celou komunitou. Pak tady máme takzvaný prototyp. Předtím, než vznikl Berserk tak, jak ho známe, existoval takzvaný prototyp. Raná verze mangy, se kterou Miura přišel na vysoké škole v roce 1988. Guts měl jiný design, příběh byl jinak strukturovaný a svět nebyl tak propracovaný. Ale už tehdy bylo vidět, že Miura má opravdu něco speciálního. Hiatus. Berserk byl notoricky známý kvůli svým pauzám. Miura si často bral prostě pauzy, ať už to bylo kvůli zdraví, jiným projektům, nebo třeba kvůli Idol Masteru. K tomu se ještě dostaneme. Čekání na novou kapitolu někdy mohlo trvat týdny, měsíce nebo i roky. Nejhorší hiatus je samozřejmě ten, který nikdy neskončil. Berserk 1997. Zlatý věk anime adaptací. Studio OLM přineslo anime verzi Berserku, která se i přes nízký rozpočet stala klasikou. Přes veškerá omezení v animaci tato série dokázala zachytit duši původní mangy. Zvukový design, hudba a tragédie. To všechno se spojilo v něco výjimečného. No a pak je tady ten konec. Jo, ten konec. Když se řekne Berserk anime, všichni si představí tuhle adaptaci. Movie Trilogy. Filmová trilogie Golden Age Arc měla ambice přinést moderní adaptaci klasického příběhu. První film byl relativně dobře přijat, ale pak přišel ten třetí film. Jo, ten film. Někdo by mohl říct, že to způsobilo novou formu utrpení, tentokrát mezi diváky. Berserk 2016, jedno z nejhorších a nejvíce kontroverzních anime všech dob. Bylo to první velké anime po smrti tradiční animace Berserku. Fanoušci, byli jsme nasraný. CGI vypadalo jako nějaká demo verze PS2 hry, animace byla odporná a soundtrack působil genericky. Ale i tak to pro mnohé bylo první seznámení s Berserkem. No, to jim teda nezávidím. Memorial Edition, opravená verze té filmové trilogie, která přišla jako podsta Miurovi. Přidalo to nové scény, vylepšilo to animaci a fanouškům to dalo novou verzi Berserku. Otázka je ale taková, jestli to bylo dostačující. Guts Team. Když se řekne Berserk, většině fanoušků se vybaví tahle ikonická melodie od Susumu Hirasavy. Minimalistická, smutná, ale zároveň epická. Prostě legendární znělka. Taková zajímavost pro vás, Hirasava má dost unikátní styl, často používá vrstvené vokály a syntetizátory, což dává jeho hudbě doslova nadpozemský pocit. Tahle melodie může hrát při Gutsově drsném souboji, nebo když se jen tak dívá na hvězdy a přemýšlí o svém tragickém osudu. Zatímco první vrstva obsahovala informace, který zná skoro každý fanoušek, nyní se dostáváme do hlubších zajímavostí a méně známých faktů. Guts cheated on Casca. Když otevřete první svazek Berserku, přivítá vás Guts, který má sex s apoštolem, který ho potom oddělá. Někteří fanoušci si myslí, že Guts takhle podvedl Casku. V jednom interview Miura říkal, že při psaní Black Swordsman arku neměl tolik vyřešenou Gutsovou historii a ani příběh a že vlastně Casca ani neexistovala. Jako hodně silně pochybuju o tom, že Miura by vymyslel to, že Guts podvede Casku s apoštolem. Hloupost. Susumu Hirasawa. Jeho skladby jako Forces a Sign
definují celou atmosféru série. Berserk Outtakes. Tohle se týká anglického dubbingu anime Berserku z roku 1997. Jednoduše jedná se o nepovedený a často vtipný záběry z anglického dubbingu. If this bird craps on my arm, I'm eating it. Very well. Let's move. All right. Who's gonna jerk me off? Because in the end, I'm still pretty hot. Don't you think? No. So, which one of you is Goku? My love for you is like a truck. Berserker. Put Your Glasses On. Docela starý meme, který odkazuje na anime opening Berserku 1997, konkrétně na píseň Tell Me Why od skupiny Pen Pals. Správný text má říkat jako Put Your Glasses On, ale v písničce to vyzní jako Put Your Glasses On. Jo, to je celý ten meme. Koji Mori je to dlouhodobý přítel Kentara Miury a je to současný člověk, který momentálně pracuje na manze Berserk. Po Miurově smrti dostal spolu se studiem Gaga pověření dokončit mangu Berserk podle Miurových poznámek. Je to pravděpodobně asi jediný člověk, který ví, jakou měl Miura vizi a jak by měl Berserk skončit. Donovan, jestli víš, tak víš. Jedna z nejtemnějších a nejnenáviděnějších postav v Berserku. Samozřejmě až po Griffithovi. Donovan je symbolem Gutsova dětství plného utrpení, ale také důvodem, proč se stal tím, kým je. A pokud si nečetl první kapitoly, asi zatím nepotřebuješ vědět víc. Berserk Musou. Berserk Musou je hra, která kombinuje hack and slash prvky vlastně série Dynasty Warriors od Koei Temco, akorát je to prostě hra z Berserk prostředí. Umožňuje to hráčům zahrát si prostě klíčové momenty série Berserk. Studio Gaga je studio, které Miura založil. Stručně řečeno, Miura vytvořil druhou sérii Duranky, aby jeho asistenti vlastně získali první zkušenosti s jeho stylem. Protože většinu hlavní práce na Berserku dělal Miura sám, chtěl, aby si vlastně jeho asistenti vyzkoušeli vedení vlastního projektu. A z toho vlastně vzniklo studio Gaga. Uvádělo se, že to vlastně mělo urychlit proces vydávání Berserku, ale jak už víme, dneska to slouží k úplně něčemu jinému. Studio Gaga a Koji Mori nyní pracují na dokončení Berserku. Chapter 83, Berserk kapitola 83, je známá jako ztracená kapitola a je jednou z nejdiskutovanějších kapitol celé série. Tahle kapitola představuje Idea of Evil, entitu, která je doslovným stělesněním lidského zoufalství a je hnací sílou celého osudu v Berserku. Miura tuto kapitolu tedy později odstranil, protože dávala až moc jasný vysvětlení fungování světa, ale tenhle koncept stále vyvolává otázky o tom, jak moc měl Griffith vlastně osud ve svých rukou a jak moc byl nástrojem vyšší síly. Online tuhle kapitolu určitě najdete, ale v oficiálních svazcích už ne. Guts Sword Length, neboli délka Gutsovo meče. Dragon Slayer je extrémně obří meč, který Guts používá. Jeho délka se ale pokaždé liší, fanoušci vždycky spekulují, ale hlavně je to o tom, že prostě ten meč je vždycky nakreslený z nějakého jiného úhlu, takže může působit, že je větší, delší, tenčí a vyvolává to prostě spoustu otázek. Odhaduje se, že má něco mezi 150 až 190 cm, ale řekl bych, že to je úplně jedno. Důležitý je, že plní svůj účel. Šnos. Šnos je doslova jednopanelový zázrak. Tenhle neznámý tvor s obřím nosem se objevil pouze jednou, a to v kapitole 215. Fanoušci si z tohohle tvora udělali mím, který žije až do dnes. Podle mě Šnos je jednou z nejsilnějších postav v Berserku, ale just my opinion. Proč se nám ukázal, to nikdo neví. Ale jedno je jasný. Kdo Šnoce viděl, nikdy na něj nezapomene. Skull Knight je Geyserik. Teorie, která se později ukázala jako skoro už potvrzená. Skull Knight je ve skutečnosti legendární král Geyserik, jehož říše padla kvůli Godhandě. Občas tady budu mixovat český a anglický slova, někdy řeknu Godhanda, někdy řeknu božská ruka, takže jenom vás na to upozorňuji. Vrstva 3. Od tady té vrstvy už nejde jenom o běžný informace. Tady najdeme zapomenuté detaily,
a kontroverze, který fanoušci velice rádi rozebírají. Idolmaster. Miura se zmínil v magazínu Young Animal, že si koupil Idolmaster. No a zrovna ve stejnou dobu šel Berserk na pauzu. To stačilo k tomu, aby se internet rozhodl, že Miura místo toho, aby psal Berserk, tak hraje Idolmaster. Pravda je asi taková, že prostě občas chtěl asi vypnout od Berserku a relaxovat u Idolmaster. Bohužel je to mím, který zůstal až dodnes. Kazkaz ethnicity. Odkud tedy je? Jižní Evropa, Severní Afrika nebo Blízký východ? To nikdo neví, protože Miura to nikdy nezmínil. Ale nemyslím si, že to je nějak prostě důležitý. Důležitý je, že Kazka je Kazka, ale je to debata, která nemá konce. Guts Behelit. Behelity si vždy najdou svého majitele. A Guts jeden má. Patřil hraběti. Byl to první apoštol, kterého zabil. Existuje mnoho teorií, jak Guts Behelit použije. Vyvolá další Godhandu, vylepší si armor, nebo si ho někam strčí. Jo. To tady je taky. Reálná architektura. Je vidět, že Berserk se inspiroval reálnými místy. Tady je pár z nich. Igles de San Martin je Enoch Church, Castillo de Coca, Castle Doldrey a Alcatraz of Segovia je Coca Castle. Mark Kramer. YouTube kanál, který vytváří animace, jeho nejpopulárnější animace je Guts vs. Rosine z Lost Children Arc. Je to opravdu povedené, běžte se na to podívat. Kushans are real. Kušánská říše v Berserku není fikce. Je inspirovaná skutečnou kušánskou říší, která existovala ve 2. století našeho letopočtu. Miura čerpal z historie víc, než si lidi uvědomují. Jejich armáda, kultura a taktiky boje. Všechno to má reálný základ. Berserk možná je fantasy, ale někdy se nebezpečně blíží realitě. Berserk versus Twitter. V roce 2022 Elden Ring přivedl nové fanoušky k Berserku. A pak Twitter trochu explodoval. Najednou manga byla označována za toxickou a brutální. Nejvíce se tam řešila Kazka, násilí a temný témata. Jak tohle může být legální, tohle je glorifikace brutality, Berserk by měl být zakázán. Problém byl takovej, že nikdo neznal kontext. Vytržený scény bez kontextu rovná se internetová bouře. A pokud máte rozum, tak se nikdy nepouštějte do takovejhle diskuzí. Berserk Official Guidebook. V roce 2016 vyšel Berserk oficiální průvodce a v roce 2018 ho Dark Horse Comics přeložil. Obsahoval informace o postavách, světě a rozhovor s Miurou. Problém byl, že fanoušci mu tolik nevěřili. Statistiky jako výška, váha a věk působily pochybně. A existuje teorie, že Miura s tvorbou tohoto guidebooku neměl nic společného. Jeho jméno bylo použito pro marketing a aby se guidebook prodával. Byl průvodce skutečně kanonický nebo jen nástroj pro prodej? Nikdo to nikdy nepotvrdil ani nevyvrátil. Berserk Holy Demon Wargame. Berserk měl několik herních adaptací a tahle skoro zapomenutá. Hra vyšla v roce 2004 na PlayStation 2, vyvinutá Yukes a vydaná Sega Sammy. Pokrývala události Millennium Empire Arku. Byla vizuálně pokročilejší než její předchůdce Sword of Berserk Guts Rage. Tahle hra vyšla jen v Japonsku a v Koreji, takže pokud jste si ji neimportovali, nezahráli jste si. Godhand Namesakes. Jména Godhandů nejsou náhodný. Každé jméno má trochu skrytý význam a je z různých forem zábavy. Void. Frank Herbert, Destination Void. Ubik, Philip K. Dick, Slan, sci-fi novela od A.E. Van Vogt z roku 1940. Je to o nadřazené rase s telepatickými schopnostmi. Konrad Roger Zelezny, Call Me Conrad. Femto. Fyzikální jednotka, okamžik Griffithovy přeměny, nebo je to norské slovo pro číslo 15, které je spojeno se slovem pro číslo 5. A jak víme, tak Femto byl 5. členem Godhandy. Každé jméno skrývá hlubší smysl, Miura nikdy nevolil náhodně. Miura Tribute in Elden Ring. Elden Ring je plný Berserk referencí. Zbroje, bossové, lokace, to všechno vypadá až moc povědomně. Miyazaki byl obrovským fanouškem Berserku. A Elden Ring za mě není jen hra, je to
podsta legendě. Jako další tady máme opět tyhle dva body se hodně jako spojujou. Berserk rovná se Dark Souls. Obrovský meče, zoufalý svět a designy brnění. Dark Souls není jen inspirovaný Berserkem. Je to duchovní nástupce. Stačí se podívat na Artoriasovu zbroj nebo na lokaci jako Blighttown. Dark Souls je, co by se stalo, kdyby Berserk byla videohra. A pokud si fanoušek obou, vítej doma. Miura's foto. Tohle bylo spíš jako, že jestli chcete najít fotky Kentara Miury, hodně štěstí, ale myslím si, že na Google najdete jako docela dost fotek Kentara Miury a teď dokonce i najdete jeho rozhovor předtím, než zemřel. Kaska versus Water. Kaska a voda. Co mají společného? Nic dobrýho. Vždy, když vidíme kasku v blízkosti vody, čeká nás zlomový bod v příběhu. Trauma, ztráta, nebezpečí. Takže pokud v Berserku uvidíte kasku a vodu ve stejné scéně, buďte připraveni. Dostáváme se ke čtvrté vrstvě. Tady už se fakta začínají míchat s fanouškovskými teoriemi. Některé mají pevné základy, jiné jsou čiré spekulace, ale všechny jsou součástí mýtu kolem Berserku. Berserk should have started with Golden Age. Někteří fanoušci tvrdí, že Berserk měl začít Golden Age arc místo Black Swordsman arku. Jejich argument je takovej, že Golden Age arc je mnohem přístupnější pro nové čtenáře a poskytuje klasický heroický příběh. Ale přece Black Swordsman arc je klíčem k pochopení celé série, nebo ne? Sledujeme zlomeného Gatse posedlého pomstou. A když se vracíme do minulosti, víme, že musí přijít něco strašného. To dodává Eclipse obrovský emocionální dopad. Aspoň teda za mě, bez Black Swordsman arku by Berserk neměl ten svůj tragický kontrast. Berserk Le Jerk je to subreddit, kde si fanoušci dělají srandu sami ze sebe. Griffith did nothing wrong a tak podobně. Je to prostě místo, kde si fanoušci ventilují frustraci a dělají si srandu ze štílených teorií. Prostě takovej meme dumpster fire. Sword of Berserk. V roce 1999 vyšla hra Swords of Berserk God's Rage pro Sega Dreamcast. Jedná se o originální příběh mezi Lost Children a Conviction arkem. Má to brutální bojový systém a má to anglický dubbing, což bylo v té době dost raritní. Dneska už je to jenom zapomenutý poklad. Níšeho myšlenky o vůli k moci, nihilismu a nadčlověku prostupují celým Berserkem. Guts zosobňuje vůli k moci. Odmítá osud a bojuje proti nemožnému. Griffith je dokonalý příklad nížšího nadčlověka. Překročil lidskou morálku, aby dosáhl svého snu. Mám na to video, je to skvělý video, běžte se na to podívat. Godhanda je čistý nihilismus, odmítají dobro, zlo, vyšší smysl, existuje jenom moc. Berserk není jen příběh o pomstě, je to hluboká filozofická otázka, co dělá člověka člověkem. Skull Knight is Guts from the future. Jedna z nejpopulárnějších teorií, která říkala, že Skull Knight je Guts z budoucnosti, dostala těžkou ránu pod pás. Objevili jsme se v Elheimu a tam se odhalila Skull Knightova minulost. Dříve se spekulovalo, že bojují stejně, sdílejí nenávist ke Godhandě a že Berserk Armor vypadá jako přímá evoluce Gutsovy verze. Ale realita je taková, že v Elhelmu jsme odhalili, že Skull Knight byl kdysi králem. A Guts nikdy nebyl a nebude králem. Kdyby se někdy stalo, že Guts bude králem, tak tohle story může udělat hoppy do koše. Tahle teorie už prakticky padla, ale jeden fakt zůstává. Skull Knight se vždycky objeví, když je Guts ve smrtelném nebezpečí. Je to náhoda, nebo je tam nějaký hlubší spojení? Action figures. Když projíždíte Instagram nebo TikTok, vždycky na vás skočí ty obří gigatrální figurky, nejen z Berserku, ale i z jiných sérií. A právě tohle je o tom, že existují figurky, které stojí $100 000. Studio Eclipse. Studio Eclipse se pokusilo vytvořit vlastní anime adaptaci Black Swordsman arku. 17. května 2024 vydali trailer a upřímně vypadalo to fakt skvěle. Všichni jsme doufali, že tohle bude něco speciálního, že tohle prostě bude ta anime adaptace. A že to bude lepší než 2016. No ale pak přišel 5. říjen roku 2024 a
Co se stalo? Videa smazaný a projekt je najednou pozastaven. Všichni jsme si mysleli, že dostali cease and desist od IP holdera, ale to se údajně nestalo. Stáhli to dobrovolně, údajně tvrdí, že jednají o licenci a chtějí se stát plnohodnotným studiem. Zrušili i Patreon, ale co jsem se tak dočet, tak peníze z toho nevrátili, což je hodně zvláštní. Spousta lidí se ptá, jestli vůbec existuje reálná šance, že to někdy vyjde, nebo jen si vzali prachy a čabas. Nikdo nic zatím neví. Studio Taka. Studio Taka je YouTube kanál, který si získal srdce fanoušků díky svému unikátnímu konceptu. Animovaná manga, kapitola po kapitole, doplněno o zvukové efekty a dubbing. Každá kapitola je převedena do pohyblivé animace, což umožňuje fanouškům prožít příběh zcela novým způsobem. Je to doplněno o zvukové efekty a dubbing, který je relativně dobrý a příběhu to dává ještě větší hloubku. Je to lepší než 2016? No. Rozhodně. Samozřejmě je to jiný koncept, je to jiný styl animace, ale rozhodně to stojí za zhlédnutí. Zdravím, tady editor Jacober, jenom chci říct, že Studio Taka si smazalo svůj kanál, takže jo. Videa stále najdete uploadnutý, ale proč si smazali svůj kanál? Nikdo neví. Guts Demon Tale. Tohle odkazuje na to, že v Golden Age arku si někteří fanoušci všimli velice zvláštního vizuálního detailu. Gutsova pochva na meč v některých panelech vypadá jako démonický ocas. Je to náhoda nebo úmysl? Dává to Gutsovi nadpřirozený a démonický vzhled. Jestli to byl záměr nebo ne, je mi to jedno, za mě to vypadá strašně cool a dost to doplňuje Gutsovu osobnost. Byl to démon ještě než na sebe nasadil Berserk Armor. Pippin is Miura. V jednom rozhovoru Miura prozradil, že základní členové Band of the Hawk byli inspirováni jeho přáteli ze střední školy, krom Kasky teda. A pak přišla ta nejzajímavější část. Řekl, že obličej Pippina vychází z jeho vlastního vzhledu. Berserk novela. V roce 2017 vyšla novela Berserk The Flame Dragon Knight, jediný oficiální román ze světa Berserku. Soustředí se na Granbelda, jednoho z Griffithových rytířů. Berserk fanbase tuhle novelu dost ignorovali, slyšel jsem, že to není vůbec dobrý a prostě tahle kniha upadla v zapomnění. Potato Kaska. Potato Kaska je mím označující Kasku po jejím traumatu. Její stav po Eclipse byl tak otřesný, že fanoušci začali říkat, že už není člověkem. Tak se stala bramborou. Temný humor fandomu na max levelu. Arch 97. Další YouTube kanál, který adaptoval Berserk. Je adaptováno anime z roku 97 a je dodržován i stejný styl animace. Zatím je jenom jedna epizoda, která sedí na 1,3 milionů zhlédnutí. Berserk Exhibition. V roce 2021 se v Tokiu konala Berserk výstava. Fanoušci zde mohli vidět originální kresby od Miury až po toho obřího Zoda, který vypadal naprosto božsky. Byla to taková poslední největší podsta Miurovi. Dostáváme se do 5. vrstvy. Tahle část už přichází z podložených teorií do hlubokých konspirací a spekulací. Některé věci v této sekci jsou tak bizarní, že nevíte, jestli se máte smát nebo přemýšlet. Akatsuki wo Mate je jedna stránka z hentai doujinshi komiksu. A asi se ptáte, proč je tohle v icebergu? Našel jsem jeden jediný důvod a to je, že oproti ostatním věcím Berserk, tahle jediná stránka působí mile a je prostě wholesome. A jako nemůžu nesouhlasit. References in other media. Berserk ovlivnil spoustu dalších děl. Od Dark Souls až po série jako Gintama, Hajime no Ippo nebo Dr. Stone. Nebo třeba tenhle komiks Kapitána Ameriky, kde Griffith vypadá opravdu divně. Kdybych měl říkat veškeré reference v jiných médiích, byl bych tady asi hodně dlouho. V popisku videa najdete odkaz, který vám ukáže všechny reference, který kdy kdo našel. Užívejte. Griffith did nothing wrong. Tohle asi znáte. Jeden z nejkontroverznějších meme statementů v Berserk komunitě. Tato ironická hláška se převážně používá jako troll, nebo někdo seriózně argumentuje ve prospěch Griffitha. Buďte real, všichni víme, že to Griffith posral. Kaska enjoyed. Je to extrémně temný a toxický meme, který se objevil jako odporná reakce na to, co Griffith udělal během zatmění. Tohle je asi nejvíce nenáviděná hláška Berserk komunitě. Guts in Duranky. Miura před smrtí pracoval i na manze Duranky. O tom už jsme si mluvili, jak to vlastně založil, aby se jeho asistenti a studio Gaga naučili vést
svůj vlastní projekt. Tahle manga měla trošku jiný styl než Berserk. Jedna postava z této série se jmenuje Kirta a její design je hodně podobný designu mladého Gatse. Tak proto se tvrdí, že Guts je v Duranky. Prostě jenom shoda náhod. Dragon Slayer will get upgraded. Tohle je teorie, že Gutsův meč Dragon Slayer projde nějakou změnou, nějakým upgradem, aby byl silnější a mohl porazit Griffitha. Jedna z teorií je, že by na to mohl použít svůj Behelit. Použije ho? Nevíme. Ale jo, podle toho, co jsem četl, tak Guts potřebuje seriózní upgrade. Ne jako váš shonen upgrade v každé kapitole, ale prostě seriózní upgrade, který mu dost pomůže. Skullknight.net. Legendární stránka věnovaná teoriím a analýzám Berserku. Místo, kde se zrodilo mnoho populárních fanouškovských teorií. Z téhle stránky jsem reálně hodně čerpal, je tam fakt jako dost zajímavých informací. Pokud se hodně zajímáte o svět Berserku, doporučuji si tuhle stránku checknout. Ale fanoušci na téhle stránce nejsou zrovna milí. Hodně nadávají na Moriho a Studio Gaga, že Berserk měl skončit poslední kapitolou, kterou napsal Miura a tak podobně. Špatný jabka jsou v každé komunitě. All in All je youtuber, který je známý pro své animace, kde adaptovali Lost Children arku. Určitě mají unikátní styl a po zhlédnutí se určitě doporučuji podívat. Sweet the Artist, další YouTube kanál známý pro své animace. Adaptovali Black Swordsman arku a venku jsou 2 epizody. Guts is Zod's son. Stará, naprosto šílená teorie, která tvrdí, že Guts je synem Nosferatu Zoda. Údajný důkazy jsou, že mají podobné rysy a mají neskutečnou sílu. Za mě je to dost nezajímavá teorie, která by podle mě dost zkazila ten příběh, ale na druhou stranu zase nebyla vyvrácená. Gutsův otec k nenalezení. Slan the Ancient Nun. Tato fanouškovská teorie spekuluje o tom, že Slan, členka Godhandu, mohla být kdysi ve své lidské podobě svatou ženou nebo jeptiškou, která se stala padlou entitou. V 18. svazku Inquisitor Morgus vypráví příběh o svaté ženě, která byla mučena za své zázraky. Na straně 110 se objevuje zobrazení jeptišky, která má podobné rysy jako Slan. Můžeme vidět, že Slan má často modlitební pózy, její roucho připomíná černý jeptišský hábit a její fascinace bolestí a extází může být zvrácenou formou její dřívější víry. Je několik důkazů, který podporují tuhle teorii. Symbolika oblečení, její démonický křídla můžou být temnou verzí jeptišského hábitu, póza modlitby. Během interakcí s Griffithovým božským tělem se chová téměř nábožensky. Vždycky ji prostě vidíme v modlitební póze. Koncept padlého anděla. Podobně jako Lucifer v křesťanské mytologii mohla být kdysi čistou duší, která se obrátila k temnotě. Pak je tady záhadná minulost členů Godhandu. Miura nikdy neprozradil jejich lidský příběhy, což umožňuje další spekulace. Co by tohle znamenalo pro lore Berserku? Jestli se teorie ukáže pravdivá, znamená to, že ne všichni členové Godhandu jsou zkažení, ale může to znamenat, že kdysi byli zbožní nebo dobří lidé, kterým byla zničena morálka nebo víra. Slan by mohla být tragickou postavou. Z kdysi svaté ženy se stala zosobněním hříchu. Téma pádu z milosti je v Berserku hodně silný, například Griffithova cesta k Femtu. Forces Versions. Existuje 6 různých verzí songu Forces od Susumu Hirasavy. Dostáváme se do 6. vrstvy. Teď už se dostáváme na území, kde se prolíná realita a absolutní fanouškovské šílenství. Některé z těchto bodů jsou naprosto spekulativní, jiné se opírají o útržky informací a lore Berserku. Miyamura Drone. Tady se bavíme o kapitole 118, kde končí Lost Children arc. Vidíme manga panely s pakem a pod nimi je text Miyamura Drone. Tyhle panely nakreslila Yuko Miyamura. Dabérka Kasky v rámci nějakého speciálního dne, asistentka na jeden den. Deleted Pages. Kapitolu 83 už jsme tady probrali, ale existuje ještě jedna celá stránka, která byla smazána z kapitoly 167. U kapitoly 83 jsme aspoň dostali nějaké vysvětlení, proč byla odstraněna. Tady u té stránky nedostáváme vůbec nic, takže můžeme jenom spekulovat. Co jsem se na tu stránku tak díval, tak tam není nic šíleného, co by odhalovalo něco většího, takže opravdu netuším. Geyserik is real. Geyserik, legendární král,
který podle Berserker vládl obrovské říši a byl zničen Godhandou, může mít reálný historický základ. Existují spekulace, že Miura se inspiroval skutečnou historickou postavou. A tohle jsou prostě takový ty cool věci, které bych rád věděl, jestli jsou real nebo ne. Ale už se je bohužel nikdy nedozvíme. Casca is God's reminder. Někteří fanoušci věří, že Casca není jenom Gutsovou láskou, ale symbolickou kotvou, která ho drží při smyslech. Bez ní by mohl propadnout temnotě. V jednom rozhovoru Miura řekl, že důvod, proč Casca přežila Eclipsu, je, aby Gutsovi neustále připomínala, že musí bojovat proti apoštolům. Void sacrificed Geyser. Tohle je jedna z těch zajímavějších teorií. Král Geyserik, legendární panovník, který vybudoval velkolepé království, byl podle legendy zrazen a uvržen do zatracení. Ale kdo ho zradil? Jedna z nejrozšířenějších teorií tvrdí, že to byl Void, člen Godhandy. Byl kdysi Geyserikovým nejbližším spojencem. Důkazy pro tuhle teorii jsou následující. Void je jediný člen Godhandu, který vypadá jako bývalý učeň nebo kněz, což naznačuje, že mohl být královským rádcem. V legendě se říká, že Geyserikovo království bylo zničeno během obřadu podobného Eclipse, což odpovídá rituálu Godhandy. Geyserik přežil, ale všechno ztratil. A kdo jiný by mohl být natolik mocný, aby ho porazil, než jeho vlastní důvěrník? No, je pár věcí, co se mohlo stát. Geyserik byl mocný válečník, ale Void možná toužil po větší síle. No a v okamžiku zrady Void obětoval celé království, aby se mohl stát členem Godhandy. Což je asi to nejpravděpodobnější, co se mohlo stát. No a Skull Knight, který teda kdysi býval Geyserik, je teď jenom prázdnou skořápkou, odsouzený k věčné pomstě. There is another Godhand. V Berserku známe Godhandu jako pětici démonických entit sloužících bohu zla. Ale co když existuje druhá Godhanda? Její protiklad. Základ teorie zní asi takhle, že když Guts napadl Griffitha v Elhelmu, jeho Berserk Armor by měl zareagovat. Ale nic se nestalo. Možná se nic nestalo, protože Griffith je součástí boha zla. No a pokud je tedy síla propojená s temnotou, nemůže zničit někoho, kdo je její součástí. Pokud existuje bůh zla, měl by mít svůj protiklad. Důkazy pro existenci druhý Godhandy. Berserk staví na kontrastech. Světlo versus tma, osud versus svobodná vůle. Ale Godhand nemá protipol. Griffith stále cítí spojení s Gutsem a Cascou, což znamená, že není zcela zlý. Pak a jeho spojení s Behelitem možná naznačuje alternativní cestu síly. Behelity nemusí být jenom nástrojem zla. Co když existuje světlá varianta? No, co by tohle znamenalo? Druhá Godhanda tedy může reprezentovat jiný druh síly. Místo nenávisti třeba odpuštění. Gutsova cesta tedy nemusí končit pomstou, ale něčím jiným. Třeba změnou systému Godhandy. Pokud existuje bůh zla, musí existovat i bůh dobra. A pokud ano, kde je? Berserk Pachinko. Pachinko je japonská hazardní hra, která kombinuje pinball a maty. A ano, Berserk má tematicky laděný Pachinko automaty. Ale myslím si, že to je úplně normální. Nedávno jsem v Japonsku byl a viděl jsem tam tyhle dvě reklamy na Re:Zero a Evangelion a ano, byly to reklamy na Pachinko. Guts spent 8 years on boat. Mím o nekonečným cestováním lodí. Fanoušci si dělají srandu, že tento ark v reálném čase trval 8 let, což z něj činí nejdelší plavbu lodí v historii mangy. Plavba trvala jako něco, když si byl na základce a vylezl střední. Je docela vtipný, že v příběhu ta plavba trvala jenom chvilku. Religion. Náboženství v Berserku hraje zásadní roli, ale není zobrazováno jako čiré dobro. Miura v rozhovorech řekl, že jeho kritika se nezaměřuje na víru samotnou, ale spíše na její fundamentalismus a temné stránky náboženských institucí. Církev svatého řádu v Berserku je zjevně inspirována středověkou katolickou církví, ale posunutá do extrému. Inkvizice, hon na čarodějnice a manipulace davu jsou běžné praktiky. Mozgus byl fanatický inkvizitor a je dobrým příkladem toho, jak víra může být překroucena do čisté brutality. Eclipsa má silné náboženské motivy, ale ve zvrácené podobě. Obětování, falešný spásy a přijetí
vyššího plánu, který slouží jen těm nahoře. Griffith se po svém znovuzrození téměř stává božskou postavou, kterou lidé uctívají jako spasitele. I když jeho zázraky jsou spíše další manipulací. Miura tím ukazuje, že slepá víra a touha po spasení mohou být zbraněmi, které tyrani využívají k ovládání lidí. Náboženství v Berserku není odsouzeno jako celek, ale jeho fanatická a dogmatická stránka je líčena jako jedna z největších hrozeb svobodné vůle. Tidal Wave. Na subredditech Berserk a Berserk Legerk se objevil uživatel se jménem Tidal Wave a jeho mise jediná a jasná. Každý příspěvek, který obsahoval slang, okomentoval těmito slovy: I really want to slang from Berserk. Nezáleželo na kontextu, nezáleželo na tom, kolikrát to napsal, každý jeden post. A pak jednoho dne zmizel. Existují dvě teorie, proč zmizel. Prostě ten joke už ho přestal bavit a tak zmizel jako legenda. No a druhá teorie je taková, že někde napsal, že si smaže účet, až někdo nakreslí jeho a slang, jak to dělají. No a pak ten fanart někdo opravdu udělal. Tidal Wave ještě jednou něco okomentoval a pak navždy zmizel jako legenda. Every Hirasawa song fits. Fanoušci si všimli, že každá skladba od Susumu Hirasavy se perfektně hodí do Berserku. Skoro to vypadá, jako by každá skladba byla napsaná pro tento svět. OST is in made up language. Některé skladby od Hirasavy v Berserku jsou ve fiktivním jazyce, což přidává na mysteriózní atmosféře série. Guts. Možná inspirace pro jméno Guts, ale spíše ne. Guts von Berlichingen byl německý rytíř s prostetickou rukou, který žil život plný války a zrady, stejně jako Guts. Zajímavé je, že Miura v jednom rozhovoru řekl, že vůbec nevěděl, kdo je tenhle německý rytíř. Tohle je opravdu velká, ale velká shoda náhod. Mají podobné jméno a i tu prostetickou ruku. Hodně zajímavý. Horse. Jeden z nejhorších a nejkontroverznějších momentů v Berserku. Ano, opravdu existuje scéna s démonickým koněm, který dělá hodně špatný věci. Více se k tomu vyjadřovat nebudu, pokud chcete, můžete si to najít sami. Nyní se nacházíme v 7. vrstvě. Bod, odkud není návratu. Tohle je ten moment, kdy se v Icebergu dostáváme na hranici šílenství. Art style changes during the years. Miurův styl kresby se dramaticky vyvíjel, zejména mezi prvním a Golden Age arkem. Někteří fanoušci preferují ranější styl kvůli jeho syrovosti. Je vidět, že Miura se nebál experimentovat. Od designu postav až po design prostředí. U kapitoly 341 vidíme obří změnu v art stylu. Miura a Studio Gaga přecházejí plně na digitální tvorbu. Můj oblíbený art style se nachází v Millennium a Conviction arku. Zde podle mě art style dosáhl vrcholu a to, co Miura předvedl, něco neskutečného. Anime concept art. Existují návrhy a koncepty anime adaptace Berserku 97 a filmové trilogie, které jsou dostupné na internetu. Koncepty obsahují mimiky postav, full body sketche a vše potřebné, co je k anime. Je zajímavé, co všechno je důležité ke tvorbě, která se snaží emulovat Miurovo styl. Berserk changed tone. Mnoho fanoušků tvrdí, že Berserk změnil svůj tón. Od temné fantasy plné brutálního nadpřirozena k vysokofantasy válečnému příběhu o lásce a přátelství. A jo, tvrdí, že Berserk už není tak brutální, jak býval. To zní šíleně, když si vzpomenu na nejnovější scény plný hrůzy. Ale zároveň se nedivím, že tohle někdo řekne, zvlášť po tom, co jsme se objevili v Elhelmu. Skutečně Berserk změnil svůj tón? No, ne tak úplně. Tón se vždycky měnil s tím, jak se vyvíjel Guts. Na začátku byl Guts samotář, zahořklý, plný nenávisti. Příběh byl temný, brutální a surový. S postupem času se jeho charakter vyvíjel. Našel smysl v ochraně druhých a otevřel se novým vztahům. To, že vidíme více světla, neznamená, že temnota zmizela. A novější arky pořád obsahují jedny z nejděsivějších scén v celé sérii. Berserk nezeslábl, jen společně zhraje s hlavním hrdinou. Winter Arc. Winter Arc odkazuje na anime videa od ruského youtubera, který napodoboval Berserk 97 a prolínal to skutečnými scénami. V animacích si Guts holí hlavu, dostává tetování od Godot
a tvrdě cvičí. Tohle se stalo inspirací pro Gym Bros a self-discipline komunitu. Význam: prostě zatneš zuby a jedeš svůj Winter Arc, jak fyzicky, tak mentálně. Winter Arc není jen sezóna, je to mindset. The Countdown. Ke konci roku 2022, když začala vycházet Memorial Edition trilogie, si fanoušci na oficiálních stránkách všimli zvláštního odpočtu. Odpočet běžel před Behelitem, který se postupně otvíral, jak se čísla snižovala. Někdo to spočítal a matematicky vyšlo, že Behelit se otevře ve stejný den, kdy vyjde poslední díl Memorial Edition. No a co jsme si všichni mysleli? Všichni jsme si mysleli, že to bude nová anime adaptace, že vyjde konečně kvalitní obsah Berserku. No, odpočet doběhl a oznámili jen Blu-rayko k Memorial Edition. Bomba. Casca is Miura's type. Tohle se týká toho, že v jednom interview Miura prozradil, že Casca je jeho ideální typ ženy. Jo, to je reálně celý. Cascas whitewashing. Diskuze o tom, že v některých anime adaptacích byla Casca světlejší, než měla být, což vyvolalo kontroverze. Berserk 97 je asi nejblíže tomu, jaký měla mít Casca tón. Filmová trilogie, no, tam už je Casca trošku světlejší a má stejný tón jako Guts, což je divný. No a pak máme 2016, ta nejhorší věc ever. Casca tady vypadá jako vaše typická česká holka Vendula. Whitewashing je termín, který označuje proces, kdy jsou postavy původně jiné kultury, rasy nebo etnicity záměrně vykresleny jako běloši. Live action commercial. V roce 2018 na oslavu vydání 40. svazku Berserku vyšla live action reklama. A kdo hrál Gace? 68letý zpěvák Shigeru Matsuzaki. No a proč? Protože Matsuzaki je tmavší pleti a byl to taková slovní narážka na The Black Swordsman. Reklama působí spíše komediálně než epicky, což z toho dělá jedno z nejbizárnějších promověcí Berserku. Guts Kill Count. Díky fanouškovským analýzám na Redditu a skullknight.net máme téměř přesný počet Gutsových obětí. A celkový kill count? Přibližně 1190 obětí. Není to přesný, protože někdy nevíme, jestli Guts opravdu někoho zabil, nebo ho třeba jenom omráčil. Chapter 364. Poslední kapitola, na které Miura pracoval před svou smrtí. Byla plná naděje a světla, což bylo v kontrastu s temnotou série. A někteří fanoušci tohle považují za oficiální konec. Ignorují pokračování, na kterém pracuje studio Gaga a Koji Mori. Berserk is set in alternate Europe. Svět Berserku je silně inspirovaný středověkou Evropou, ale zároveň v něm neexistuje přesná geografická lokalizace. Existují teorie, že svět se odehrává ve středověké alternativní Evropě. 8. vrstva je mezi realitou a šílenstvím. Tady už končí hranice logiky a vstupujeme do světa teorií, spekulací a téměř zapomenutých informací. Ending predictions. Berserk je série, která nikdy nešla snadno odhadnout. Každý moment, kdy jsme si mysleli, že víme, kam příběh směřuje, Miura nás vždy vyvedl z omylu. To znamená, že z největší pravděpodobností konec nebude souboj Guts versus Griffith, jak by si někteří představovali. Berserk není typický příběh o hrdinovi, který porazí zlého krále v epické bitvě. Spíše než o osudovém boji je Berserk o cestě, vývoji a změně. Možná se nepřátelství mezi Gutsem a Griffithem vyřeší jinak než silou. Možná Guts nikdy nedosáhne své pomsty, nebo zjistí, že to, po čem tak dlouho toužil, už nemá smysl. Není to jen příběh o boji proti nejsilnějšímu soupeři. Je to boj proti osudu, proti sobě samému, proti smyslu světa. A právě proto Berserk může skončit jakkoliv. Void is the original God Hand. Spekulace, že Void byl prvním nebo původním členem God Handy a že ostatní přišli až později. Důkazy pro tuhle teorii jsou následující. Je to jediný člen, který se nikdy nezměnil. Ostatní členové God Handy se staletí mění, ale Void jako jediný zůstává. Pokud se cyklově rodí noví členové, proč je Void stále zde? Jeho chování je taky dost odlišný. Oproti ostatním členům God Handy, kteří vypadají jako groteskní démoni, Void vypadá jako nějaký kněz, učitel nebo filozof. Jeho stehy přes ústa mohou symbolizovat mlčenlivost, tajemství nebo to, že byl kdysi člověkem, kterému bylo uzavřeno tělo smrtelníka. To spojení se Skull Knightem, který byl kdysi Geyserek, už jsme probrali. Filozof a jeden z nejmoudřejších členů God Handy. Oproti jiným členům se Void chová klidněji a racionálně. Zdá se, že chápe principy osudu a utrpení na vyšší úrovni, což by odpovídalo někomu, kdo byl u vzniku celého systému. První člen?
nebo stvořitel. Jestli je Void prvním členem, tak to znamená, že Godhand fungují podle pevně daného cyklu, kde postupně obměňují nové entity. Ale pokud je Void originálním členem, který stojí za vznikem celé Godhandy, pak by mohl být i klíčem k jejich porážce. Fun Translations. Fanouškovské překlady Berserku se snaží co nejrychleji dostat nové kapitoly k publiku, což ale znamená časté chyby, nepřesnosti a občas i úplný blbosti. Zkrátka, fan překlady jsou rychlí, ale ne vždycky přesný. Ale jestli čtete jenom to, je dost možný, že čtete úplně jiný příběh, než Miura napsal. Casca knew she was pregnant. Jedna z teorií tvrdí, že Casca mohla tušit, že je těhotná ještě před eklipsou. Po bitvě s Bakirakou byla slabá a vyčerpaná, což by mohly být časné příznaky těhotenství. Její chování se změnilo, byla opatrná a méně impulzivní. Na druhou stranu, mezi jejím intimním momentem s Gutsem a eklipsou uplynul sotva týden, což tuhle teorii dost podkopává. 216. V Berserku dochází k eklipse každých 216 let, ale proč právě tohle číslo? 216 je 6 na 3. V numerologii to znamená 666, což je v křesťanské symbolice číslo šelmy démonické síly. Dokonale to odpovídá rituálu zatmění a oběti Godhandy. Nebo Pythagorejci přikládali číslu 216 zvláštní význam kvůli jeho dokonalé dělitelnosti. Číslo 6 pro ně bylo posvátné, spojováno s harmonií, řádem a cykly, což v Berserku odráží nevyhnutelný osud a nekonečný kruh utrpení. 216 také souvisí s pohybem nebeských těles. Cyklus astrálního světa může být v Berserku propojen s kosmickou rovnováhou. Kosmická rovnováha? Crazy! Berserk je propracovanější víc, než si myslíme. Také v kabale má 216 spojitost s božským posláním, ale i temnotou a skrytými pravdami. Pokud Miura toto číslo zvolil záměrně, může to znamenat, že Godhanda a jejich rituály nejsou náhodné, ale jsou součástí hlubší, téměř kosmické rovnováhy mezi světlem a tmou. Což zní šíleně, ale i úžasně. Borkov byl apoštol s obrněnou kůží a masivními čelistmi, který se zapsal do historie Berserku. Byl jedním z apoštolů, který napadl Gutse během eklipsy. Je přímo zodpovědný za to, že Guts přišel o levou ruku. Theresias comeback. Theresia, dcera hraběte, jeden z prvních apoštolů, kterého Guts zabil, mu přísahala pomstu. A od té doby se už v příběhu nikdy neobjevila. To vedlo ke spekulacím, že by se mohla někdy vrátit zpět. Možná jako někdo, kdo by se Gutse pokusil zabít, tak jak mu slíbila. Ale já se ptám, jestli to má vůbec smysl. Musela by přežít ve světě Berserku. Sama. Což je dost nereálný. Její návrat by působil zbytečně. V Berserku jsou daleko větší hrozby. Ale na druhou stranu Berserk je nepředvídatelný. A Guide to Guts Armor. Azur Parks byl uživatel Redditu, který vytvořil detailní průvodce Gutsovy zbroje. Jeho blogový příspěvek rozebírá historii, vývoj a funkčnost jednotlivých výstrojí, čerpající jak z historie, tak fikce. Tento fanouškovský průvodce nejen ukazuje detaily Gutsových zbrojí, ale také dokazuje, jak Miura mistrně propojil realitu a fantasy. Brand of Sacrifice. Existuje reálná hudební skupina pojmenována podle symbolu obětování. Jejich texty jsou silně inspirovány příběhem. Dokud jsem nezačal tohle video, tak jsem o této skupině vůbec neslyšel. Poslechl jsem si pár jejich songů a jo, není to špatný. Idea of Good. Pokud bereme ztracenou kapitolu 83 jako kánon, pak víme, že Idea of Evil ve světě Berserku existuje, protože lidé touží porozumět svému utrpení. Ale pokud existuje koncept absolutního zla, musí existovat i jeho protiklad. V kapitole 209 se poprvé dozvídáme o 4 králích světa. 4 mocných entitách v astrálním světě, kteří milují a chrání lidstvo. Šírke je dokáže vyvolat, což znamená, že jejich síla není jen teoretická, ale má přímý vliv na fyzický svět. Pokud existuje Idea of Good, tak 4 králové světa jsou tomu nejblíž, co v Berserku máme. Zatímco Idea of Evil je odpověď na zoufalství, 4 králové jsou odpovědí na naději. A proč je to důležité? Berserk je temný, brutální svět, kde se zdá, že zlo vždycky zvítězí. Ale pokud existuje Idea of Evil, musí i existovat Idea of Good. All background characters are generic. Někteří fanoušci si všimli, že vedlejší postavy v pozadí jsou často kresleny dost podobně a hlavně ženy působí dost genericky. Warcry. V roce 1998 byla v Japonsku vydána exkluzivní kolekce pohlednic s názvem Warcry Berserk Postcard Book. Tato sbírka obsahuje 64 kousků, na nich jsou vyzobrazeny umělecké ilustrace z mangy, včetně originálních děl vytvořené pro tyto pohlednice. Teď už se nacházíme v 9. vrstvě.
A pokud jste si mysleli, že předchozí vrstvy byly divný, tohle je úplně jiný level. Judo got his face ripped off. V kapitole 85 se odehrává jedna z nejbrutálnějších scén v Berserku. Griffith se znovu zrodí jako Femto a členové Band of the Hawk jsou roztrháni apoštoly během eklipsy. Všichni členové jsou ukázáni, ale Judo se zdá být v celku. Nebo ne? 5. stránka kapitoly 85 ukazuje zmutovaného apoštola, jehož ústa jsou plná obličejů. Jeden z nich se podobá Judovi, což vedlo k teorii, že někdo doslova strhl jeho tvář a zakomponoval ji do svého těla. Je tu ale jeden problém. Neexistuje žádný přímý důkaz, že se jedná o jeho obličej. Může to být jen vizuální podoba nebo záměrná hra s detaily od Miury. Annapolis Shooting. V roce 2018 došlo k tragickému útoku ve městě Annapolis, kde střelec zavraždil 5 lidí z redakce Capital Gazette. No a co to má společného s Berserkem? Střelec byl velký fanoušek této série. Před útokem editoval fotografie svých obětí tak, že jim na čelo přidal symbol Brand of Sacrifice. Tohle vyvolalo u fanoušků obavy, že Berserk bude dáván za vinu, stejně jako se to stalo s jinými médii v minulosti. Naštěstí se to nestalo, média nijak nespojovali tenhle útok s Berserkem. Bad art. Někteří fanoušci tvrdí, že pozdější kapitoly vypadají hůře. Méně detailů, hladší linie, jiná atmosféra. Co se stalo? Přechod na digitální tvorbu. Miura sám přiznal, že když přešli na digitální tvorbu, nevěděli, co dělají. Trvalo jim dlouho, než se naučili využít digitální nástroje naplno. A pak je tady ten druhý extrém, že ranější kapitoly vypadají strašně. První kapitoly vypadají syrovější, ale říct o nich, že jsou špatný, je nesmysl. Miura měl už výrazný styl na začátku, jen ho časem vypiloval. Digitální nebo ne, ať si každý říká, co chce, Berserk byl vždy vizuálně silný. A změny jsou přirozené. Série trvá už přes 30 let. Guts will put Behelit in his eye. Socket. Stará a jedna z nejšílenějších teorií vůbec, že Guts použije Behelit jako náhradu za své ztracené oko, aby dokázal porazit Griffitha. Jako to jsem tak koukal, tak ten Behelit je velikostně velký jako dlaň. Jako Gutsovo dlaň. Takže Gutsi, hodně štěstí. Kaze64 Berserk. Tohle byl vlastně první youtuber, který dělal takový ty motion manga věci, prostě motion manga videa. Mnoho fanoušků anime z roku 97 se koukali na jeho videa, aby viděli animované pokračování Berserku. Je to hodně starý, je to jako když se teď někdo snaží naučit dělat edity. Jo. Asi tak. Hope for new adaptation. Fanoušci stále doufají ve skutečně kvalitní adaptaci, která udělá Berserku čest. No, ale spoustu lidí se dalo dohromady, že to nikdo nechce adaptovat z důvodu, že by to nesplnilo očekávání, nebo že tam jsou strašně temná témata. Moje Dream Studio a asi i většiny lidí, co jsem tak koukal, je Studio Mappa. Myslím si, že Studio Mappa by to zvládlo levou zadní. Guts, it's the gel. Teorie spojující Berserk s islámskou eschatologií, kde je Guts považován za Dajjala. Postavu podobnou Antikristovi. Má jedno oko a má na čele symbol, kde je napsáno kafr, což znamená nevěřící. Drama CDs. Existuje jedno Berserk drama CD ke speciálnímu svazku 41, který přidává kontext k některým momentům v manze. Drama CD by mělo manze přidávat něco víc. Dubbing, soundtrack nebo prostě nějaký zvuky. Prostě to tej manze dá větší atmosféru. No a u Berserku máme pouze jedno. I guess. 900 Godhands. Existuje teorie, že Godhanda není 5 neměnných členů, ale že v historii existovalo více skupin, které se navzájem zabíjeli, aby posílili svou moc. Každá nová skupina nahrazuje tu předchozí. Podobně jako apoštolové se vyvíjejí tím, že obětují své blízké. Void je nejsilnější, protože přežil nejdéle a vždy se dostal na vrchol. Tahle teorie se prvně ukázala před kapitolou 362. A pak Berserk skutečně ukázal flashback, kde Void stojí s úplně jinou skupinou Godhandy. Crazy. A teď se nacházíme v 10. vrstvě. Došli jsme na dno ledovce. Pokud jste došli až sem, připravte se na ty nejhlubší a nejšílenější věci, co se týče Berserku. Permaband, West,
29 level. Permaband byl známý uživatel na stránkách, kde jste si mohli číst Berserk a údajně i na jiných webech, kde jste si mohli číst mangu. Ale ne pro ty dobrý důvody. Pod každou kapitolou zanechával příšerné komentáře. Rasistické vtipy, assault joky, obhajoval PDFka a spamoval ty nejtemnější Berserk memy. Třeba Donovana a toho koně. Jeho chování bylo tak toxický, že nakonec dostal ban. Berserk Hentai Fiction. Kontroverzní téma o erotických fanfikcích a doujinších, který posunuli Berserk do extrémních směrů. Berserk Almost Cancelled. V roce 2017 Miura v rozhovoru přiznal, že Berserk málem skončil už na začátku. Animal House. Magazín, ve kterém Berserk vycházel, byl zrušen. A Miura měl dvě možnosti. Pracovat na novém projektu spolu s Buronzonem, tvůrcem Fist of the North Star, se kterým už spolupracoval před Berserkem. A nebo přesunout Berserk do jiného magazínu. Miura vážně zvažoval, že Berserk ukončí. Naštěstí Miura se rozhodl pokračovat a zbytek je historie. The Eclipse Tattoo. Tento pojem odkazuje na slavný post na r/Berserk, který byl repostem YouTube shortu, kde jeden fanoušek ukazuje svoje nové tetování. A nešlo o ledajaké tetování. Byl to full arm, color, sleeve s finálními momenty z Eclipsy, včetně Griffitha a kasky. Tetování bylo extrémně detailní. A byly tam předané prvky, které nebyly ani v původní manze, nebo v tom anime 97. Extra tekutiny, jo, ty tekutiny a Griffithovy části těla, který jsem nepotřeboval vidět. Strašně moc by mě zajímala, jak probíhala ta konverzace mezi Taterem a týpkem, který si to chtěl nechat vytetovat. Jakoby, hele, mám tady tohle, chci to nechat vytetovat a můžeš tam přidat Griffithovo koule a pár extra tekutin? Casca is not silent in the Italian dub of Eclipse. V italském dabingu scény Eclipsy Berserku 97 Casca křičí, zatímco v jiných verzích dabingu ji vůbec neslyšíme. Je to hodně zajímavý, proč zrovna v italském dabingu, protože v té době byly v Itálii anime hodně cenzurovaný. Ale jako poslední tady máme The ending will not satisfy everyone. Berserk nikdy nebude mít konec, který uspokojí každého fanouška. Přemýšlel jsem nad tím a s tím, jak je vlastně Berserk nepředvídatelný, tak si ani nedokážu teď momentálně představit, jak Berserk skončí. No a to je z tohohle dlouhého videa všechno. Tohle video dalo hodně práce, research, editing, ale na druhou stranu jsem se dozvěděl spoustu zajímavých věcí o Berserku. Lore, ty nejšílenější teorie, Berserk komunita od těch více pozitivních až k těm nejvíce negativním. Tohle určitě není naposledy, co dělám Iceberg video, určitě ho chci udělat i na jiný série a chci ji udělat na něco jiného než mangu. Za mě je to všechno, doufám, že se vám tenhle formát videa líbil, já jsem Jacober a zase někdy. Čágo.